Prabhupada ki jai. Ananta Koti
Krishna Chant. Mathura Tham ki jai, Bhakti Devi ki jai, Tulsi Devi ki jai, Yamuna Mai ki jai, Ganga Mai ki jai, Samaveta Bhakti ki jai. All glories to the Samaveta. All glories to the Samaveta. Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Srimad-bhagavatam. Srimad-bhagavatam, 4th Canto, Chapter 22, Prince Maharaj's meeting with the Kumaras, text 30. Srimad-bhagavatam, 4. zpěv, kapitola 22. Setkání Maharáže Pritula se 4 Kumáry, sloka 30. Indriyai, Vishaya, Akrishtai, Akshiptam, Dhyayatam, Manaha, Chetanam, Harate, Budhe, Stambhaha, Toyam, Iva, Radat, Indriyai Vishaya Krishtai, Akshiptam Dhyayatam Manaha, Chetanam Harate Budhe, Stambhastoyam Iva Hradat, Indriyai Vishaya Krishtai, Akshiptam Dhyayatam Manaha, Chetanam Harate Budhe, Stambhastoyam Iva Hradat, Indriyai Vishaya Krishtai, Akshiptam Dhyayatam Manaha, Chetanam Harate Budhe, Stambhastoyam Iva Hradat, Indriyai Vishaya Krishtai, Akshiptam Dhyayatam Manaha, Chetanam Harate Budhe, Stambhastoyam Iva Hradat,
Indriyai Vishata Krishna. Indriyai Vishaya Krishna. Akshiptam Dhyayata Manaha. Akshiptam Dhyayata Manaha. Chetanam Harate Buddhe. Chetanam Harate Buddhe. Stambastoyam Vivahrana. Stambastoyam Vivahrana. Indriyai Vishaya Krishna. Indriyai Vishaya Krishna. Akshiptam Dhyayata Manaha. Akshiptam Dhyayata Manaha. Chetanam Harate Buddhe. Chetanam Harate Buddhe. Stambastoyam Vivahrana. Stambastoyam Vivahrana. Indriyai Vishaya Krishna. Indriyai Vishaya Krishna. Akshiptam Dhyayata Manaha. Akshiptam Dhyayata Manaha. Chetanam Harate Buddhe. Chetanam Harate Buddhe. Stambastoyam Iva Hrada. Stambastoyam Vivahrana. Indriyai Vishaya Krishna. Indriyai Vishaya Krishna. Akshiptam Dhyayatam Manaha. Akshiptam Dhyayata Manaha. Chetanam Harate Buddhe. Chetanam Harate Buddhe. Stambastoyam Iva Hrada. Stambastoyam Vivahrana. Indriyai Vishaya Krishna. Indriyai Vishaya Krishna. Akshiptam Dhyayata Manaha. Akshiptam Dhyayata Manaha. Chetanam Harate Buddhe. Chetanam Harate Buddhe. Stambastoyam Vivahrana. Stambastoyam Vivahrana. Indriyai Vishaya Krishna. Indriyai Vishaya Krishna. Akshiptam Dhyayata Manaha. Akshiptam Dhyayata Manaha. Chetanam Harate Buddhe. Chetanam Harate Buddhe. Stambastoyam Vivahrana. Stambastoyam Vivahrana. Indriyai Vishaya Krishna. Indriyai Vishaya Krishna. Akshiptam Dhyayata Manaha. Akshiptam Dhyayata Manaha. Chetanam Harate Buddhe. Chetanam Harate Buddhe. Stambastoyam Vivahrana. Stambastoyam Vivahrana. Indriyai. Indriyai. By the senses. Smysly. Vishaya. Vishaya. The sense objects. Smyslové předměty. Akrishtai. Akrishnai. Being attracted. Přitahované. Akshiptam. Akshiptam. Agitated. Vzrušená. Dhyayatam. Always thinking of. Když na ně neustále myslí. Manaha. Mind. Mysl. Chetanam. Chetanam. Consciousness. Vědomí. Harate. Harate. Becomes lost. Je ztraceno. Buddhe. Of intelligence. Inteligence. Stambaha. Big straws. Vysoká stébla. Toyam. Water. Vodu. Eva. Lake. Jako. Hradat. From the lake. Z jezera. Translation: when one's mind and senses are attracted to sense objects for enjoyment, the mind becomes agitated. As a result of continually thinking of sense objects, one's real consciousness almost becomes lost, like the water in a lake that is gradually sucked up by the big grass straws on its bank. Když jsou mysl a smysly přitahované smyslovými předměty za účelem požitku, mysl to vzruší. Výsledkem neustálého přemýšlení o smyslových předmětech je, že živá bytost téměř ztratí své skutečné vědomí, stejně jako vzrostlé rákosí postupně vysuší všechnu vodu z jezera.
Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. In this verse, it is very nicely explained how our original Krishna consciousness becomes polluted and we gradually become almost completely forgetful of our relationship with the Supreme Lord. Význam Hare milosti Áče Bhaktivedanty Swamiho Prabhupády. Tento verš velice pěkně vysvětluje, jak se naše původní vědomí Kršny znečišťuje a jak postupně téměř zapomeneme na svůj vztah s nejvyšším pánem. In the previous verse, it is recommended that we should always keep in touch with the devotional service of the Lord, so that the blazing fire of devotional service can gradually burn into ashes material desires, and we can become liberated from the repetition of birth and death. Jeden z předchozích veršů doporučuje zůstávat neustále ve styku s oranou službou pánu, aby planoucí oheň orané služby mohl postupně spálit na prach všechny hmotné touhy, aby se mohli osvobodit od opakovaného zrození a smrti. This is also how we can indirectly keep our staunch faith in the lotus feet of the Supreme Personality of Godhead. To je rovněž způsob, jak si můžeme nepřímo udržovat pevnou víru v lotosové nohy nejvyšší osobnosti božství. When the mind is allowed to think of sense gratification continuously, it becomes the cause of our material bondage. Když mysli dovolíme neustále myslet na smyslový požitek, stane se příčinou našeho hmotného otroctví. If our mind is simply filled with sense gratification, even though we want Krishna consciousness, by continuous practice we cannot forget the subject matter of sense gratification. Je-li mysl plná myšlenek na uspokojování smyslů, pak přestože toužíme po vědomí Kršny, nemůžeme kvůli svému zvyku na smyslový požitek zapomenout. If one takes up the sannyas order of life, but is not able to control the mind, he will think of objects of sense gratification, namely family, society, expensive house, etc. Přijme-li někdo sannyas, ale nedokáže ovládat mysl, bude i nadále myslet na předměty smyslového požitku, rodinu, společnost, drahý dům a podobně. Even though he goes to the Himalayas or the forest, his mind will continue thinking of the objects of sense gratification. I když odejde do Himalájí nebo do lesa, jeho mysl bude i nadále upřena na uspokojování smyslu, a to ovlivní jeho inteligenci. In this way, gradually one's intelligence will be affected. Tak to bude ovlivněna jeho inteligence. When intelligence is affected, one loses his original taste for Krishna consciousness. Je-li ovlivněna inteligence, člověk postupně ztratí svou původní chuť pro vědomí Kršny. The example given here is very appropriate. Zde uvedený příklad je velice výstižný. If a big lake is covered all around by long kusha grass, just like columns, the waters dry up. Pokud velké jezero ze všech stran obklopuje vysoká tráva kuša, jejíž stébla se podobají sloupům, jeho voda časem vyschne. Similarly, when the big columns of material desire increase, the clear water of consciousness is dried up. Stejným způsobem vysychá čistá voda vědomí, když přibývá vysokých stébel hmotných tužeb. Therefore, these columns of kusha grass should be cut or thrown away from the very beginning. Proto je třeba hned na začátku tato stébla trávy kuša vytrhat a zahodit. Sri Chaitanya Mahaprabhu has instructed that if from the very beginning we do not take care of unwanted grass in the paddy fields, the fertilizing agents or water will be used by them and the paddy plants will dry up. Šri Chaitanya Mahaprabhu učil, že pokud se hned zpočátku nezbavíme nežádoucí trávy na rýžovištích, bude spotřebovávat hnojivo a vodu a rýže uschne. The material desire for sense enjoyment is the cause of our fall down in this material world,
and thus we suffer the threefold miseries and continuous birth, death, old age and disease. Hmotná touha po smyslovém požitku je příčinou našeho pádu do tohoto hmotného světa. A proto nás sužuje trojí utrpení a opakované zrození, smrt, stáří a nemoc. However, if we turn our desires toward the transcendental loving service of the Lord, our desires become purified. Pokud však své touhy nasměrujeme k transcendentální láskyplné službě Pánu, očistí se. We cannot kill desires. Nemůžeme zabít touhy. We have to purify them of different designations. Musíme je očistit od různých označení. If we constantly think of being a member of a particular nation, society or family, and continuously think about them, we become very strongly entangled in the conditioned life of birth and death. Budeme-li si neustále myslet, že jsme příslušníky určitého národa, společnosti či rodiny a ustavičně o nich uvažovat, úplně se zapleteme do podmíněného života, zrození a smrti. But if our desires are applied to the service of the Lord, they become purified and thus we become immediately freed from material contamination. Stáhneme-li však své touhy na službu Pánu, očistí se a tak se okamžitě zbavíme hmotného znečištění. So, indirectly, this is giving us direction how to have staunch faith in the lotus feet of the Lord. Toto nám nepřímo dává pokyny, jak upevnit svou víru v lotosové nohy Pána. In other words, we need to be a little frightened also. Jinými slovy, musíme mít také trochu strach. Fear of suffering in the material world can be a nice impetus for devotional service. Strach z utrpení hmotného světa může být takovým pěkným impulzem do oddané služby. Especially in the beginning stage when we don't have very much appreciation for Krishna. Zvláště na té počáteční úrovni, kdy ještě nemáme pro Krishnu mnoho ocenění. It's like the impersonalists, they're interested in liberation because of frustration and fear of the material existence. Například impersonalisté, ty se zajímají o osvobození kvůli strachu z toho utrpení v hmotném světě. And they want to get free from it. Chtějí se ho zbavit. So they want to, because they don't have full knowledge, they think the solution is to just get out of here and merge into the Brahman. Protože nemají plné poznání, tak si myslí, že to řešení je odsaď prostě utíct a splynout s Brahmanem. Same as the Buddhists also, they're so unhappy in the material activities, they want to just stop existing. Stejně jako buddhisté, kteří jsou tak nešťastní v těch svých hmotných podmínkách, že prostě chtějí přestat existovat. And we see that people are attracted to that, both of those things. A my vidíme, že lidé jsou k oběma těmto věcem přitahováni. Even though there's nothing positive as an alternative, except just the hope of getting free from the suffering. Přestože ani jedno z toho nenabízí nějakou pozitivní alternativu, pouze nabízí cestu, jak se zbavit toho utrpení. Just like if a person is suffering from some excruciating pain.
You know excruciating? Jako když někdo trpí nějakou úplně jako zničující bolestí. You know what excruciating? Excruciating means severely intense, painful. Že ta bolest je úplně neskutečně intenzivní, že to velice bolí. Severely intensely painful. Že to velice intenzivně bolestivé. That's excruciating. To je to slovo. So then, at that point, he thinks, oh, better to die. V tu chvíli si myslí, že by bylo lepší zemřít. And sometimes they do, they commit suicide. A někdy to udělají, spáchají sebevraždu. Because the pain is so great that they just want to get rid of the pain. Protože ta bolest je tak velká, že oni se jí prostě chtějí zbavit. And that's the impersonalists and the Buddhists, the Voidists, they're committing spiritual suicide. A to, co dělají tito impersonalisté, buddhisté, různí voidisté, oni páchají duchovní sebevraždu. Because they've tried material activities, enjoying in the material world, and they're a little more intelligent than the others. They realize that, wait a minute, this is suffering. Protože oni vyzkoušeli ten požitek v tom hmotném světě a protože jsou o něco málo inteligentnější než ty ostatní, tak si uvědomí, ale pozor, tohle je přece utrpení. The karmis are not, the materialistic workers, fruitive workers are not so intelligent. Ty karmy, ti plnostní pracovníci, oni nejsou tak inteligentní. They're like the goats who are being kept for slaughter. Oni jsou jako ty kozy, které jsou tam jako schromažďovány na jatka. So the goats, they're one after another, the numbers are getting less. Těch koz neustále ubývá. But the ones that are still living, they eat grass and they do their try for sense gratification. Ale ty, které ještě žijí, tak ty prostě jenom se pasou a snaží se užívat si. They don't think, what happened to George, George Goat? Neříká si, co se asi stalo s kozou Georgem. And where's Marcia Goat? A kde je Marshall, kozel Marshall? What happened to John the Goat? Co se stalo kozlovi Johnovi? I don't know, they were here a few days ago, I don't know. They went in that room that we're waiting in line for. Oni tady ještě před pár dny byli a stáli tam frontu do nějaký místnosti. They didn't come out. A už nevyšli ven. Anyway, there's some grass, let's eat some grass. Ale tak co, tam je nějaká tráva, tak se jdu napást. Let's have some sex life. A pak si trošku užiju sexu. Oh, it's your turn now. Hope we see you afterwards, George. Or Bill. A teďko tam jdeš ty, jo, tak snad se zase uvidíme, Bille. And he goes in. A on vejde. And then the next day, say, what happened to Bill? He didn't come out. A druhého dne se jako řekne, co se stalo s Billem, nevyšel ven? Oh well, have some more grass. A tak co, chce nám trochu víc trávy. Okay, your turn. A teď jdeš ty, jo? We'll see you later. Tak se uvidíme. That's goat life. To je život kozy. And isn't that how we're living? A není to to, jak my žijeme? When Yamaraj was testing Maharaj Yudhisthira, Když Yamaraja testoval Maharáže son. Yudhisthira, svého syna. actually the father wants to see if his son has learned any lessons. Někdy otec chce vidět, jestli se jeho syn poučil vlastně z těch lekcí. The story is that there was a lake and the Pandavas were traveling, and so first Bhima came to the lake and he was about to drink some water from the lake, and a voice said, don't drink this water, if you do you'll die. Ten příběh je takový, že pándovci cestovali a jeli kolem jezera a nejdřív k němu šel Bhima a chtěl se napít vody, ale jakmile to zkusil, tak se najednou ozval hlas, nepij to nebo zemřeš. The voice told him, I'm a yaksha and I control this lake. If you try to drink it, you'll be dead. Ten hlas mu řekl, já jsem jakša, ovládám tohle jezero, jestli se napiješ, tak zemřeš.
Well, Bhima didn't like to be ordered by anyone. Ale Bhimovi se moc nelíbilo, aby mu dovolil něco přikazoval. So he said, no yaksha tells me what to do. Tak mu řekl, žádný jakša mi nebude říkat, co mám dělat. If you want to, maybe you're keeping yourself invisible, but if you want to come and fight, just come on and we'll fight. We'll see who drinks which water. Ty možná se teď schováváš, že jsi neviditelný, ale jestli chceš vylézt a bojovat, tak prostě vylez a budeme bojovat a uvidíme, kdo pak bude pít vodu. So he went ahead and drank the water and he died. Takže šel, napil se vody a zemřel. You can understand, Yamaraj was the voice, so it was easy for him. He's in charge of death. Určitě chápete, že Yamaraja byl tím hlasem, takže pro něj bylo velice snadné to udělat, protože on má na starosti smrt. And then one after the other Pandavas came there to try to find out what happened to him, to the first one, and then he drank the water, Arjuna died, then Nakula died, then Sahadev died, and then finally Yudhishthira Maharaj came. A postupně tam takhle chodili všichni pándovci, aby hledali toho, co tam šel předtím, a všichni se napili, nejdřív Arjuna, Nakula, pak Sahadev, všichni zemřeli a nakonec tam přišel Yudhishthira. They all drank the water. Oni se všichni napili. And Yudhishthira came and they were all 4 brothers dead, lying there. A Yudhishthira tam přišel a všichni 4 bratři tam leželi mrtví. So the yaksha said, your brothers are all dead. If you drink the water and you don't follow my instructions, you'll also be dead. Ten jakša mu řekl, teď všichni tvoji bratři jsou mrtví a ty, jestli nebudeš následovat mé pokyny, tak taky zemřeš. So Yudhishthira said, okay, let's talk. Well, what do you want to discuss? Yudhishthira řekl, OK, tak si můžeme promluvit, tak o čem chceš mluvit? It was a bit more reasonable. Měl trošku víc zdravého rozumu. So Yaksha said, if you answer my questions, then your brothers will come back to life and everything will be all right. A ten jakša mu řekl, pokud odpovíš mé otázky, tak já tvé bratry zase oživím a všechno bude v pořádku. So he began asking questions and Yudhishthira was answering them all perfectly. Takže se začal ptát a Yudhishthira všechny ty otázky zodpovídal jako dokonale. And one of the questions was, what is the most wonderful thing? A jedna z těch otázek bylo, co je nejúžasnější věc. And the answer that Yudhishthira Maharaj gave was correct. He said, Ahanyahani bhutani gacchantiya yamalaya sheshastavanam itchastvam kimaschaya matakparam. That every day, millions of living entities are going to Yamaraj and dying. But the ones who are left behind, they think they'll never die. A ta správná odpověď, kterou dal Maharaj Yudhishthira, byla, že každý den tisíce miliony živých bytostí odchází k Yamarajovi, ale ty, které zůstávají, tak si myslí, že nikdy nezemřou. What could be more wonderful than this? Co by mohlo být na světě úžasnějšího? Ascharya, kim ascharya means what astonishing. Yes, that word is also used in Bhagavad Gita. Ascharya, but some think of the soul as amazing, some hear of him as amazing or wonderful. Tohle sanskritské slovo je také použito v Bhagavad Gitě, že je to úžasné, protože někteří popisují duši jako úžasnou, někteří o ní přemýšlejí jako úžasné. Not wonderful in the sense of good, it's just astonishing, it's like bewildering. Není to úžasné jako v nějakém pozitivním smyslu, je to spíš takové jako úplně překvapující. In other words, here's these intelligent beings, human beings have sufficient intelligence, but they're not using their intelligence, they're living just like the goats. Jsou tady ty inteligentní bytosti, lidské bytosti, které mají dostatečnou inteligenci, ale oni ji nepoužívají a žijí jako ty kozy. The human beings, if they see that our numbers are dwindling and we're all going into the slaughterhouse and not coming out, they should make some plan to get out of that situation. Lidské bytosti, pokud by takhle někde byly zavřené a viděli, že jich jako ubývá a že jeden po druhém odcházejí do těch jatek, tak by se snažili tu situaci nějak vyřešit. But humans, they don't do that. They just live like goats. Ale lidé to nedělají, žijí jako ty kozy. They eat the grass and have sex, and that's it. Jí trávu a mají sex, to je všechno. And then they die. A potom zemřou. Nobody makes any solutions to the problem.
A nikdo ten problém nevyřeší. Sometimes they try to make some stopgap solutions. Někdy se snaží jakoby trošku vyplnit ty mezery. There is a story Prabhupada tells about a king, he announced that all lazy men are invited to come to the kingdom, and they will be fed and given full facility for eating and maintaining. Jeden král jednou takový příběh, že vyhlásil, že všichni líní lidé z celého království se mají dostavit jako k němu do paláce a tam dostanou najíst a jakože je zaopatří. So many lazy men came. A přišlo mnoho jako lenochů. And so the king said, yes, sit them down, Řekl, ano, give tak them meals. se posaďte a dejte jim A najíst. big group. Byla to velká skupina. But the king wanted to find out if they were really lazy. They had to be really lazy. Krále samozřejmě zajímalo, jestli jsou opravdu jako líní. So he started a fire in the house. Takže zapálil ten dům. And gradually, one after the other, all the lazy men got up and went out. A postupně se všichni ti líní muži zvedli a odešli pryč. Only two remained. A jenom dva zůstali. One said, it's getting pretty hot. A jeden říkal, no už je to docela vedro. The other one said, don't worry, just when it gets too hot on one side, just turn to the other side a little bit. A ten druhý mu říká, no to je v pohodě, když na jednu stranu je ti moc horko, tak se jenom otoč a So the king, when he received the report, he said, now these men are really lazy. They deserve to be fed. A ten král, když to viděl, tak říkal, jo, tak tyhle dva ty jsou opravdu líní, ty si zaslouží být nakrmení. So that's what we are in this material world. We're so lazy, we'll just turn the other side. Get a little, if it gets too warm on one side, then turn a little bit the other way. To jsme přesně my v hmotném světě, jsme takhle líní, že když má i nám horko na jednu stranu, tak se jen tak trochu pootočíme, aby to zase šlo. We're so lazy, we won't make any efforts. And in this age, the process is so simple, just chanting Hare Krishna, still we have a hard time with that. A jsme tak líní, že v tomhle světě je ten nejjednodušší proces, pouze zpívat Hare Krishna, a my i s tím máme problém. That's too much. To už je příliš moc. I'm supposed to chant? Takže mám čantovat? Let me just go on in the material world for millions of lifetimes. No, radši budu ještě pár milionů životů v hmotném světě. I'm not going to make any effort to chant. Budu se snažit nějak čantovat. If the all merciful being, all powerful being wants to save me, then let him just do it. I'm not going to make any effort. Pokud ta nejmocnější, nejmilostivější bytost mě chce zachránit, tak ať to udělá, já ale se nebudu vůbec snažit. Why should I have to make any effort? Proč bych vůbec se měl snažit? I'm a lazy man. Já jsem přece lenou. I don't make any efforts. Já se o nic nesnažím. I just want sense gratification. Já chci jenom uspokojovat své smysly a to je všechno. Nothing else. And I'm not willing to do anything to get out of the miseries of material existence. A nejsem ochoten udělat nic, abych se dostal z toho neštěstí hmotné existence. That's our position, and so it's very, very difficult. To je naše postavení a proto to máme velice těžké. And because of being in that state of consciousness for such a long time, even when we want to get out, the body stops working, the mind stops working. A protože jsme v tomto vlastně stavu jako tak dlouho, tak i když se chceme dostat ven, tak naše tělo, naše mysl prostě přestávají fungovat. It's like a person who's, let's say he has some disease. Jako řekněme, že nějaká osoba má třeba nemoc. He can't do anything, he just lays in bed. Nemůže nic dělat, jenom leží v posteli. For years. Celé roky. He just, he doesn't, no exercise. So what happens is his body stops working. Co se s ním stane, když jako necvičí a vlastně se nehýbe, tak jeho tělo přestává fungovat. And then if he's told, now you can get up and go out and run, he says, run, get up, I
I have no strength, I've lost everything. Potom, když mu řeknou, tak se zdraví, můžete stát a jít běhat, tak on říká, cože stát, běhat, já teď nemám sílu na nic. So that's the problem. To je ten problém. We become so conditioned by being inert or being lazy for spiritual life, even when there's some interest. Yes, I should do it. But it's too much trouble. To je ten problém, že my tak dlouho jsme vlastně neteční k duchovnímu životu, tak jsme tak líní tak dlouho, že potom i když jako je ta touha třeba něco s tím udělat, tak prostě na to nemáme. Or like the bird. When the bird is in a cage for so long, then he thinks that I belong in this cage. Například jako ptáček, když je v kleci, tak tomu dost dlouho, tak on si pak myslí, já sem patřím do té klece. Before he may have been living free in the open sky. Předtím mohl třeba volně létat po nebi. He could fly here, fly there, this tree, that tree. But he was put in to the cage and he can't remember. It was so long ago it seemed like time immemorial. Dříve mohl létat, kde se mu chtělo ze stromu na strom, ale teď už je v té kleci tak dlouho, že se mu to zdá, jako by to bylo věčně. He doesn't even remember when he wasn't in the cage. Už si ani nevzpomíná na čas, kdy nebyl v té kleci. So then someone opens the cage and he thinks, I better not go out there, it's too dangerous out there. Pak někdo tu klec otevře a on si říká, no radši tam ani nebudu chodit, tam to je ještě nebezpečný venku. This is my home. Tohle je můj domov, This is my safety. tohle je mé bezpečí. The safety, the thing that was actually binding him, the thing that was his prison, now he thinks is his home. To, co ho předtím svazovalo, co bylo jeho vězením, tak se stalo jeho domovem. Home sweet home. Sladký domovem. And he doesn't want to get out. A už se nechce dostat ven. Or another example is the silkworm. He makes a cocoon, spins a cocoon from himself by silken strands. Jako ta housenka toho boudce, která si uváže kolem sebe ten kokon z hedvábí. But then he gets caught inside the cocoon and he can't get out. A potom je ale uvězněná v tom kokonu a nemůže se dostat ven. So that's what's happening. We're spinning our own cocoon, our own silken strands of our prison that will be our coffin. A to je to, co my děláme. My tady kolem sebe vážeme ta hedvábná vlákna toho, co se stane naším vězením. We dig our own coffin. Koupíme si vlastní hrob. It's like some people, they're very proud that we have a family plot on the cemetery. Jako někteří lidé jsou velice pyšní na to, že mají na hřbitově rodinnou hrobku. My family has plot on the top part of the mountain there, and all of us are together. We all have our spots. Má rodina má takové místečko tamhle úplně nahoře na tom kopci a tam všichni ležíme vedle sebe, máme tam vyhrazená místa. And they're very happy with that we'll be staying there. A mají z toho velkou radost, že tam nakonec spočívají. Doesn't make any arrangements to get free from death. Oni se nesnaží nějak zaranžovat, aby se osvobodili od smrti. But that's actually the purpose of the human life. Ale to je ve skutečnosti význam lidského života. Manusham durlabham janma. This human form of life is very rare. And even though yad artadam, even though it's adruvam, it's temporary, artadam, it has value because one can solve the problems of life. Tato lidská podoba je velice vzácná, přestože je dočasná, tak je vzácná, protože nám umožňuje vyřešit vlastně ty problémy života. It's temporary like the other animals' bodies, but there's a special quality of the human body is it has intelligence that can understand how to solve the problems of life. Ono je dočasné stejně jako těla jiných zvířat,
Ale na rozdíl od nich má tu speciální vlastnost, že má tu inteligenci, která mu umožňuje vyřešit všechny problémy života. What is the key to opening this intelligence or turning on the intelligence? A jaký je ten klíč, který dokáže spustit, nastartovat tuhle inteligenci? Hearing. Naslouchání. Hearing is the thing that will wake up the intelligence. Naslouchání je ta věc, která nastartuje tu inteligenci. Utishtata jagrita prapya varanda bodhata. Shurasya dara nishitam duratyaya. The Vedas, the sages, the gurus, the Lord, they're saying, wake up, wake up. Mudrci, pán, všichni duchovní mistři říkají, probuď se, probuď se. You're sleeping. Now it's time to wake up and solve the problems of life. Spíš a teď už je na čase se probudit a vyřešit problémy života. Jiv jago, goro chandra bole, kota nitra jayamaya pisha chirakole. Same thing, Lord Chaitanya is also saying, wake up, wake up. How much longer will you sleep on the lap of the witch Maya? Stejnou věc říká Chaitanya Mahaprabhu, probuď se, jak dlouho ještě chceš spát na klíně čarodějky Máji. Someone has to wake us up, but we're so sound asleep. We don't want to wake up. Někdo nás musí probudit, protože my spíme tak tvrdě, že se nechceme zbudit. It's like when we were children, you may recall that when the parents took us out somewhere for the evening, and then we weren't asleep, but we acted like we were asleep because that way they would carry us. Možná si vzpomínáte, když jste byli malí, takže rodiče vás třeba někam jako vzali a vy jste sice nespali, ale hráli jste, že spíte, aby vás odnesli domů. So they'd say, come on, wake up now. Come on, wake up, we're home. And we'd pretend like we were still asleep. A oni nás jako říkali nám, zbuď se, už jsme doma, a my jsme hráli, jako že pořád spíme. So we're pretending. You can't wake up someone that's pretending to be asleep. Takže to jakoby hrajeme a nemůžete zbudit někoho, kdo hraje, že spí. Therefore, the Isha Upanishad says that worse than those who enter into the darkest regions of ignorance are those who think they know everything. They're even worse off. Proto Isha Upanishad říká, že horší než ti, kteří upadají do těch nejhlubších končin nevědomostí, jsou ti, kteří si myslí, že už všechno vědí. Those who think they know about the absolute truth. Ti, kteří si myslí, že už vědí všechno o absolutní pravdě. At least that was the benefit of the Westerners. Prabhupada came and he told them that you're in ignorance, you're suffering, and they believed him, they accepted it. To byla taková výhoda, kterou měli západní oddaní, že Prabhupada přišel a řekl jim, vy tady trpíte, a oni řekli jo, tak a vzali to. But at that time, the people from India were saying, we already know Bhagavad Gita, we've already heard it. Ale v té samé době lidé z Indie mu říkali, jo, my známe tu Bhagavad Gita, to už jsme slyšeli. So they didn't take it. Takže to nepřijali. We can also get in that situation even if we become complacent in devotional service. A my se do té samé situace můžeme také dostat, pokud budeme váhat v dané službě. Just become lazy and not become too much attached to sense gratification. Pokud zlenivíme a staneme se připoutanými ke smyslovému požitku. Here Prabhupada's even saying, if someone takes up the sannyas order of life, but if he's not able to control the mind, he'll think of the objects of sense gratification. Tady Prabhupada přímo říká, že když někdo přijme sannyas, ale nedokáže ovládat mysl, tak bude i nadále myslet na předměty smyslového požitku. Family, society, expensive house, etc. Rodinu, společnost, drahý dům a podobně. So where does it begin? It begins with jayatam. This word is also used here in this verse. Začíná s jayatam. Jayatam means contemplating, meditating. Jayatam znamená na něco myslet, něco na něčím meditovat. So by contemplating the objects of the senses,
one develops attachment from them. From attachment, lust develops. A když někdo na něčím pořád medituje, tak vlastně se k tomu připoutá a z připoutanosti vzniká chtíč. And then when lust develops, then if there's some threat of taking my sense gratification away, then I become angry and I become violent. A když je rozvinutý chtíč, tak ve chvíli, kdy se objeví nějaká hrozba pro ten můj smyslový požitek, tak já okamžitě jsem naštvaný a stanu se agresivní. Just like the materialists, they want to enjoy their senses, but they don't want to take the responsibility for the pregnancy of their sense gratification. Třeba materialisté, oni si chtějí užívat smyslu, ale nechtějí přijmout zodpovědnost za těhotenství toho svého smyslu. So the little child, even their own child, becomes a cause of anger for them, and they become violent and they want to kill it. Dokonce i jejich vlastní malé dítě se stává příčinou jejich hněvu a oni ho chtějí zabít. Then one becomes implicated in more sinful reactions. Tím se člověk zaplete ještě do mnohem víc hříšných reakcí. It's a downward spiral. One gets caught in the vicious cycle and he can't get out. Je to taková spirála, která jde dolů, člověk se zaplete tady v tom kruhu a nemůže se dostat pryč. But there is a way to get out, and that begins with hearing. Ale je cesta pryč a to začíná u naslouchání. And by hearing from Shabda Brahman, from the transcendental source, then it means we're replacing the hearing that we're getting from the mundane source. A naslouchání šabdě znamená, že my tím vlastně nahrazujeme to naslouchání z těch světských zdrojů. Because when we hear about from Krishna and Krishna's representatives, then that's purifying. That cleanses the body, cleanses the mind, cleanses the consciousness. Protože když nasloucháme od Kršny nebo od Kršnových zástupců, tak to je očišťující. Očišťuje to mysl, vědomí, inteligenci. That's the medicine. That will cure us. To je ten lék, který nás vyléčí. But if we don't hear that and we just go on hearing mundane topics, then the disease gets worse. A pokud to neděláme, neléčíme se a nasloucháme pouze o světských tématech, tak se ta nemoc ještě zhorší. At some point we have to make the decision, I'm going to stop hearing the mundane topics and I'm going to start hearing and continue to hear the transcendental topics. V jednu chvíli musíme udělat rozhodnutí. Já teď přestanu naslouchat o světských tématech a začnu naslouchat o duchovních tématech. That's the beginning, adho shraddha tata sadhu sangha. The beginning is there's a little faith, then he associates with devotees, because associating with devotees means hearing about Krishna. To je ten začátek, protože na začátku je nějaká taková malá víra a potom přichází společnost oddaných, protože ve společnosti oddaných to znamená, že tam bude naslouchání o Kršnovi. That's what non-devotees can't stand about devotees. To je to, proč neoddaní nemůžou vystát oddané. They just can't stand it. What is it? Nemůžou to prostě vystát. Co They to keep dělat? talking about Krishna all the time. Pořád mluví jenom o Kršnovi. It's always, this talking about Krishna. I'm going mad. Pořád jenom mluví o Kršnovi, z toho fakt zešílím. Either they've got to go or I've got to go. Oni musí jít, nebo já musím. So that's what it means. If you want to live with devotees, it means you have to hear about Krishna. A tohle to znamená, pokud se žít s oddanými, tak to znamená, že musíš naslouchat o Kršnovi. And if you don't want to hear about Krishna, well, what do you do? A když nechceš naslouchat o Kršnovi, tak co budeš dělat? Find some non-devotees to live with. Najdeš si nějaké neoddané, s kterými budeš žít. They don't want to hear about Krishna. Protože oni o Kršnovi naslouchat nechtějí. Sometimes the question comes up, why did someone leave? He didn't want to hear about Krishna. Někdy je položena ta otázka, proč ten odešel, protože nechtěl naslouchat o Kršnovi. It's too much. To bylo moc. He wanted to hear about material things. Chtěl naslouchat o hmotných tématech. We have to be careful
because this can happen to us. The lake, when it has the grass around, you may think, how much water can the grass drink? Musíme dát pozor, protože tohle se může stát i nám, když je to velké jezero a obrostlé tou trávou, tak si říkáme, ale kolik vody může vypít tráva? It's a big lake. To velké jezero. So much water. Je tolik vody. How much can these little grass? It's only, but there's thousands of little grasses. Kolik asi může vypít ta tráva, jenomže jí tam jsou tisíce stébel. And they grow very tall. A rostou do velké výšky. So each one is drinking his water and gradually the lake is getting shallower. A každé pije tu svou vodu a postupně to jezero se stává mělčím a mělčím. And the grasses are getting taller. A ta tráva se stává vyšší. And then the water is finished. A potom ta voda dojde. These verses, these frightening verses are very important. Tyto trošku jako strašící verše jsou velice důležité. The wake up verses. Takové ty verše na probuzení. We don't just want the sweet flute verses. My nechceme jenom ty sladké verše s tou flétnou. We need the wake up verses also. Také potřebujeme ty probuzecí verše. We don't skip over let's skip the fourth canto, there's too many heavy verses there. Let's get on to the sweet stuff. Radši bych tady měl přeskočit ten čtvrtý zpěv, tam jsou takové jako z heavy verše, tak budu radši následovat do těch sladkých zábavách. And we'll definitely skip the fifth canto. A jako páté kanto to přeskočíme jako 100%. You know why? A víte proč? Why? Why will we definitely skip the fifth canto? Proč určitě chcete přeskočit pátý zpěv? What's the answer? Because he laughed. Reakce, které nás čekají, začíná. Because there are descriptions of reactions for our activities. Fifth canto? Pátém zpěvu. Which reactions? Které reakce? Hříšné, ne? Jako hříšné činy. Sinful reactions for sinful activities. In the fifth canto? V pátém zpěvu. Yeah, there is the forest of material enjoyment. Okay. What else is in the fifth canto? Tam ještě? Description of hellish planets. Yes. Samozřejmě popis pekelných planet. Yeah, that's what I was especially referring to, but that's good also. Especially those hellish planets, we don't want to hear about that. O pekelných planetách zvláště nechceme vůbec naslouchat. But we need to hear about that. We need to hear regularly about these things. Jenomže my o těchto věcech potřebujeme naslouchat a potřebujeme o nich naslouchat pravidelně. Otherwise now, the people have become so conditioned that they say, we don't believe in hell anymore. A dnes jsou totiž už lidé tak podmínění, že oni říkají, jo, my v peklo už ani nevěříme. They say, well, we think that the hell that's talked about in the scriptures, it's just exaggeration, it's made up. Říkají, Mythological. Tady to peklo, které popisují písma, to je jenom takové přehánění a je to jenom vymyšlená mytologie. We don't believe in hell. As if not believing in hell will save them. Jakoby to, že nevěří v peklo, je nějak jako zachránil. It's like the rabbit is running away from the fox. Je to jako králík, který utíká před liškou. Running. Jenom utíká. And finally he's stuck against the wall. A nakonec je proti zdi. So now he closes his eyes and said, there's no fox. Zavře oči a říká si, žádná liška tady není. But the fox doesn't go away just because he says there's no fox. Ale ta liška neodejde jenom, protože on to říká. Fox eats him. Ta liška ho sní. This idea that because I don't believe in hell means I'm not punishable by hell. To je myšlenka, že protože já nevěřím v peklo, tak mě nemůže peklo strestat. The criminal says, I don't believe in the government's authority. Třeba nějaký darebák říká, já nevěřím v autoritu vlády. But when the police catch him and he says, I don't believe that you exist. Ale když ho policie chytne, on řekne, ale nevěřím, že vy vůbec existujete. He says, believe or not believe, you're coming with me.
policista mu řekne, no, jak ty tomu věříš nebo ne, tak půjdeš teďko se mnou. Yamadutas don't care whether you believe in the Yamadutas or not. Yamaduty vůbec nezajímá, jestli on věřil v Yamaduty nebo ne. Any questions on this? Nějaké otázky? V Bhagavad Gita se Arjuna ptá na Krishny, co je to za sílu, která nás nutí jakoby dělat hříšní činnosti. A právě je to ten chtíč, který nás nutí, a se zeptat, jak to překonat. So in the Bhagavad Gita, Arjuna is asking Krishna, what is the force that's like forcing us to commit simple activities, and Krishna is answering that it's lust which is doing it, and so how can we overcome this? Krishna says, that question comes up too. Krishna says, lust can be overcome by regulation and detachment. Tato otázka v Bhagavad Gita padne taky a Krishna na ně odpovídá, že chtíč je možné překonat regulovaností a odpoutaností. So regulate the senses and detach them from the material energy. To znamená regulovat smysly a odpoutat je od těch jejich objektů. In other words, don't keep putting gasoline on the fire. Jinými slovy, nepřilévej benzín do ohně. Thinking that I'll put gasoline on and then it'll go out. Jako to je jako myslet si, že když tam budeš lít pořád benzín, tak to zhasne. No, it may be liquid like water, but it doesn't go out. It doesn't put out the fire like water does. Ono to sice vypadá, že to teče jako voda, ale vůbec to ten oheň nehasí jako voda. That's Daksha's philosophy. Daksha's philosophy was just keep indulging in material activities, and gradually you lose your interest in them. To byla Dakshova filozofie ve skutečnosti, že zaměstnávej se pořád dokola v těch činnostech hmotných a postupně v ně ztratíš jako chuť. You'll get tired of it. Unaví tě to. It doesn't work that way. Ale ono to takhle moc nefunguje. That's like thinking, well, I'll keep putting gasoline on it, and finally all the gasoline all the fire will take up all the gasoline, and then the fire will go out. To je jako myslet si, já když toho ohně naliju dostatečné množství toho benzínu, tak nakonec ho uhasí. No, it doesn't go out. It just keeps getting bigger. Ale ono to vůbec nehasne a naopak to pořád přibývá. And the more we keep taking in sense gratification, material things, then our desire for it increases. A čím více my do sebe jakoby ládujeme toho smyslového požitku, tak tím více zvyšuje ta naše touha po ní. They did a survey in Silicon Valley. Silicon Valley v Americe, v Kalifornii, udělali takový průzkum. Yeah, many rich people there. Tam žije mnoho bohatých lidí. So they interviewed those who had an income of $100,000. Dělali rozhovor s těma, kteří měli příjem jako ve stovkách tisíc dolarů. And they asked them, what is your greatest desire? A zeptali se jich, jaká je vaše nejvyšší touha. They said, to be a millionaire. No, mít milion. And then they took all the millionaires, the ones who were making $1 million in income, said, what's your greatest desire? Takže oni šli za těma milionářema, kteří měli ty příjmy v řádech milionů, a zeptali se, jaká je vaše nejvyšší touha. To make 10 million. No, vydělávat desítky milionů. And the ones who had 10 million, they asked them, what is your greatest desire? No a pak se zeptali těch, na tu samou otázku těch, kteří vydělávali ty desítky. To have 100 million. No, mít stovky milionů. So the more they had, their desires were just 10 times greater than the other ones. Takže oni čím více měli, tak to pouze se zdesetinásobili a jako toužili po to. It's not that once you get enough sense gratification, then okay, that's it. Now I don't want any sense gratification anymore. Nefunguje to tak, jako že když dostaneme dostatek smyslového požitku, tak si řekneme, jo, tak teď už po ničem netoužím. Even the committing suicide is also a desire for sense gratification in an indirect way. Dokonce i spáchat sebevraždu je touha po smyslovém požitku, ačkoliv nepřímo. He so much wants sense gratification that he's not getting
that he's willing to destroy his own body for that. On tak moc chce ten smyslový požitek, kterého se mu nedostává, že je schopný proto zničit své vlastní tělo. Anger is also the other side of the coin. When someone becomes angry that I'm not getting it, A druhá strana mince je ten hněv, který ta osoba, když se rozvine v té osobě, když to nedostává, to, co chce. so Daksha's philosophy is just keep enjoying your senses. Gradually, you won't be interested in anymore. Že to je Dakshova filozofie. Prostě si užívej smyslu a nakonec to ztratíš zájem. But Narad Muni didn't agree with that. No. He told the boys, he told Daksha's sons, no, you have to get out of this situation. You have to get into renunciation, a life of regulation and renunciation. Narada Muni s tím nesouhlasil. On řekl těm jeho synům, ne, vy se musíte dostat z tohohle ven do života odříkání. It's like when you have a disease and it's too bad, the doctor says you by yourself you're not going to be able to cure this disease. It's too far gone. Například, když máme nějakou vážnou nemoc, tak doktor může říct, ta nemoc už je moc rozvinutá, takže vy sám to nezvládnete. And he says, well, doctor, what should I do? A se ptáte, co mám ale dělat teda? Doctor says you have to give up all other activities and move into the hospital. That's all there is to it. No, musíte se vzdát svých činností a jako přestěhovat se do nemocnice, to je jediné, co můžete dělat. It's not enough for you to just take a few pills now. It's too far. You have to move into the hospital. Teď už je to zašlo moc daleko, než aby vám stačilo nějakých pár pilulek, už musíte jít do Sarvadharman parityajamamekam. You have to give up all varieties of sense enjoyment and just surrender to Krishna. Musíte se vzdát všech druhů smyslového požitku a jenom se odevzdat Krishnovi. We want to stay in the middle of the Krishna consciousness movement. We don't want to get on the fringe. My chceme jakoby zůstat tak jako uprostřed toho Krishna vědomí, my nechceme jít úplně až tam na ten okraj. We don't want to entertain any thoughts that if things don't go right, I'll leave the Krishna consciousness movement. My nechceme nějakým způsobem ani si pohrávat s tou myšlenkou, že když se to nebude jako všechno dařit, takže odejdeme z vědomí Krishna. If things don't go the way I want, then I'm here on the fringe and I can move out. Nechceme mít tu mentalitu, že jo, tak já jsem takový vědomí Krishna, ale když to moc nepůjde, tak stojím na okraji, takže můžu kdykoliv vystoupit. Don't entertain that thought. S touhle myšlenkou si vůbec nepohrávejte. Don't put gasoline on that fire. Nepřilévejte ten benzín do toho. No, stay in the middle, right in the middle of the Krishna consciousness movement. Zůstaňte pěkně uprostřed, přesně v centru vědomí Krishny. Surrounded by devotees, so if you try to go this way, you have to go through 50 devotees this way. If I try to go this way, 50 blocking me this way. If I try to go this way, 50. Musíte se obklopit odanýma. Když se chcete potom vydat tímhle směrem, tak před váma stojí 50 odaných, před které musíte projít a stejně to ve všech ostatních směrech. Any other? Ještě něco jiného? Jestli se zeptat, jestli odaný nejdřív se musí odpoutat od smyslového požitku a pak přijde spokojenost v duchovním životě. A nebo Pak přijde co? pak jestli nejdřív se musíme odpoutat od smyslových požitků a pak přijde spokojenost v duchovním životě, anebo jestli máme usilovat o tu spokojenost v duchovním životě, aby jsme neusilovali o to hmotné štěstí. Yeah, so if the question is, if it's first needed to give up all the sense enjoyment, or and then the satisfaction comes by itself, or if we should hanker for dissatisfaction even if we are not still free from the sense enjoyment, desire for sense enjoyment. Hanker for what? Desire the satisfaction that comes from Krishna consciousness. If we should strive for the satisfaction. Strive for it? Yeah, before we actually are, free from those desires. Well, Vishaya vinivartante narahadasya dehinam rasavarjam rasopyasya param drishta nivartate. The embodied soul may be restricted from sense enjoyment, even though the taste for sense objects remains. But ceasing such engagements by experiencing higher consciousness or higher taste, he is fixed in consciousness. Takže živá bytost může
být vlastně oddělená od smyslového požitku, přesto, že ta touha po něm stále zůstává, ale ona tím, že rozvíjí tu vyšší chuť, tak postupně se zbavuje té touhy. So, in other words, even though we want sense gratification, we still have a desire for it, we should be restricted. Jinými slovy, my přesto, že ještě toužíme po smyslovém požitku, tak bychom měli bychom ho omezit. So there's the yam and the niyam. The yam means restrictions, and the niyam means the do's and the don'ts. So we're given things, don't do this, but do this. Rules and regulations. Takže to jsou ty aspekty yam a niyam, to znamená, jedno je, co bychom měli dělat, a to druhé, co bychom neměli dělat. So at the time of initiation we have the 4 things that we're not supposed to do, intoxication, gambling, etc. And then we have the 16 rounds of japa we're supposed to do. A při zasvěcení my máme ty 4 věci, které bychom neměli dělat, intoxikace, hazard a tak dále, a těch 16 kol žapy, které bychom měli zpívat. Both. To znamená Both sides. The negative and the positive. To znamená, musíme mít tam ty obě stránky, jak tu negativní, tak tu pozitivní. Do jaké míry by měli vlastně oddaný následovat různý pravidla a regulace véd, že Yeah, the question is, to what extent should the devotees follow all those rules and regulations from the Vedas? že někdy jsou udaný jako příliš transcendentální, na druhou stranu někdy velice striktně následují nějaký nedůležitý věci. Because we see that sometimes devotees are so-called a little bit transcendental, and on the other side, some are following very strictly some really unimportant rules from some scriptures. So, what is the middle ground? Prabhupada is the middle ground. Takže ten středovod je Prabhupada. He was able to extract the essential features of the Vedas and leave behind the ones that we don't need. On byl schopný vlastně vyextrahovat z Véd ty důležité, ty podstatné části a odsunout to, co nepotřebujeme. And he was always doing that. He was always checking us, no, we don't need this, no, this you need, that you don't need. On neustále to dělal, že kontroloval, ne, tohle už nepotřebuješ, ale ano, tohle potřebujeme a tohle ne. It's like one of his Sanskrit scholars used to carry him around many books and was, flicking water all the time and purifying everything. And jako například ten jeho jakoby sanskritský, jako ten jeho služebník na sanskrt, tak ten se neustále tahal různé ta písma a neustále na všechno tako kapal tu vodu, aby to očistil. so Prabhupada told him that it wasn't required for all those things. A Prabhupada mu řekl, že to není tak úplně zapotřebí, aby to pořád dělal. So yes, the answer is he's the Paramahamsa that is able to take the milk from the milk and water solution and leave behind that isn't necessary, so we have to follow him. Protože je to tak, že on je ten Paramahamsa, který je schopný z té směsi mléka a vody jenom vlastně vytáhnout jenom to mléko a to, co není mléko, nechat pryč, takže my bychom měli následovat jeho. Especially him because he brought it to the West. Zvláště jeho, protože on to přinesl na západ. He took the teachings of the Vedas and all the previous acharyas and adapted it to what would work for the Westerners. On vzal to učení těch předchozích áčárů a adaptoval ho tak, aby fungovalo pro lidi na západě. Just like the number of rounds. Jako například počet kol. He started off, he said, okay, so all of you, I want you to chant 64 rounds every day. Když jako začínal, tak říkal, OK, takže teď bych vás chtěl, abyste všichni zpívali 64 kol denně. He said, 64 rounds? To je 64? We'll never finish. To nikdy neskončíme. It'll take too long. To zabere strašně moc času. All right, 32 rounds, he said. Dobře, tak 32. 32 rounds? 32 kol? Can't do 32 rounds. To nemůžeme zvládnout 32. All right, 16, but no less. Propát říkal, OK, tak 16, ale ani okolo mý. So he did the negotiation. Takže on to takhle jako vyhádal. That's the bottom price.
Tohle je ta úplně nejnižší cena. Less than 16, you don't get full coverage. Jako za méně než 16 už nedostanete všechny benefity. Like when you take insurance, the insurance policy, you have to pay the full premium. If you're behind in the premium, even a little bit, they say, you didn't pay your premium, you're not covered. Například, když si platíte pojištění, Isn't it? tak platíte vlastně, musíte platit tu plnou částku a pokud zaplatíte o něco míň, tak vám řeknu, no ale vy tady neplníte, jako nemáte to plnění, takže nedostanete ty výhody. If you have an accident, they say, oh, we notice that you're behind in your premium. Sorry, you're not covered. No, třeba máte nehodu a oni vám řeknou, no ale jsme si tady všimli na výpise, že máte jako jste zpoždění se svojima platbama, takže bohužel od nás nic nedostanete. That's what insurance companies do. To je to, co dělají pojišťovny. So it's something like that because we have to, in other words, Prabhupada or the spiritual master is negotiating on behalf of Krishna and he's giving us, this is the minimum, this is what you have to do to keep coverage. To je vlastně to, co jako duchovní mistr dělá. On neustále vyjednává s Kršnou a potom tomu žákovi říká, tohle je minimum, které musíš dělat, aby se ještě dostal to plné krytí. So don't go under the minimum. Já neměl bys nikdy jít pod to minimum. Minimum 16 rounds. Minimum je 16 kol. Any other points? Ještě něco? Okay, thank you very much. Srimad-Bhagavatam ki jai. Děkuji s vámi hrát.